košíček, je v káli a pojďme na předek, pojďme trošičku. Tam nám došlo přišla vodicečka, nevadí. Pojďme ho s tou vodou. A přesně o tomhle jsem mluvil. Přesně to je ta síla tohle z toho brutálního stroje. Ale ten stroj je prostě nekompromisní. Papi, to dělaj u toho. Vidíte, že ten stroj dokáže zamávat i s chlapem. SDH Stable Vážený právě odstartovali svůj pokus. Všechno na jistotu. Košiček máme skání. Malinko jsme tam viděli zaváhání na stroje. Pojďme s tím předkem, počkáme s tou vodou. Není nic ztraceno. Krásné sestřiky. SDH Stable Vážený dokončili svůj pokus. Bylo startováno. Chvilka napětí, vypadá všechno v pořádku. Předek je odběhnutý tak, jak má být, čekáme na vodu. Zádu všechno na pohodu, všechno odběhnutý, tak jak má akorát pravej proudař nám trošku zaostal. Neuvěřitelný věc, kdy dokáže tenhle stroj. Stále se nám vydat, jo. Pojďte, kluci, pojďte. Košiček máme v káni na nějaký sedmý vteřině. A vodu máme venku! Tak, teda to je neozdělovačky. A pojďme, kluci. Yeah.
košiček kálí. 14. zima. Voda ze stroje. Ale rozhodně se nám smíchá, protože se... A rozhodně se nám smíchá, protože se...
trošku. Buď to tady přes bruku nebo před bruku. Tam to není. Pustíme to dozadu. Strojnice počká s vodou. Ale pojďte jim potom podpořit, pojďte jim zatleskat, protože děvčata to dodělávají. Nevykašlejte se na to. Tam se všichni rozčeli. Jsou na trati.
se voda řídí ku středu. Když to protlačí to očko, to chvilku dá se. Tak a pokus dokončený, platný. Rozdělali